Nazdar diváci, tady Krtek 23 zvíře víře, přijel jsem trochu zapařit do Prahy a tak tady to je no. To je pařba na Žižkově. Už se to schází pomalu, tak to tady rozjedem. Když bude noc a stroboskopie, jak to bude lepší o trošku, no. Do té doby se trochu nachčím, tak v Praze to je prostě mazec, no, jakýhle pařby. Čau, to mě postrtivý, čau. Z Prahy, Krtek 23, zvíře, zvíře.